Ve jménu života i radosti i krásy. Hle, země naše, ty, jež ležíš pod nebesy. Jak žena kvitoucí pod zrádným závojem. Buď svato jméno tvé všem lidem pro vše časy. Přijď nám tvé království se všemi svými plesy. Nás ponoř v příval svůj a zajmi sladkým snem. Buď vůle tvá nám vším, jak ptákům je a hmyzu. Pokorné bylině i zpívající vodě. Jež z drobných pramenů chce míti velebrout. Tvá vůle prosud nás, jak úhel žílá kizu. Abychom žili s ní ve světlé, moudré schodě. A s jasnou hrdostí tvým rodem chtěl jsou. Ve zdejší chléb svůj si zdobudeme sami. Když máme času dost na paláce a básně, na lesklé sítě, drah, sny, věže, kabely. Však síly třeba nám, již zrušila by klamy. A hluchla k skurhání klad, zdvihla jasně. I naše synoství nad zápor zbamělí. A viny odpust nám, již nevědomost plodí. Jich dračí semeno do prostných srdcí sejí. Sluhové fantomů a blasfemických věr. Jsme děti svedené, jen bodičky nás vodí. Do bahen ohavných, že ve své beznaději. Ti matko klnem pak pro jich i pro sever. Však do pokušení nás uveď v každé chvíli. Vše chceme okusit, čím tělo tvé nám kyne. Kypící, milostné a šire tělo tvé. My žádostivost svou z tvých mocných ňader pili. Tvá míza v poskoku, srdce vámi námřené. A lačných útrob tvých jsme květy žíznivé. Jen silné učí nás ve víře v lásce k tobě. A jak host na jaře se obrodí náš rod. Temno svět života se pohlouží jak robě. Pro sladkou zralostí již pukající plod. Jak zlého zbavíš nás, jak černé sněti klasy. Ve jménu života i radosti, i krásy.